celá moje koupelna je od sraček, celý můj byt je od sraček, vole. Všude samý sračky a všem je to uprdele, vole. Jediný, co není od hovem, je tady ten pičů s níčem. Víte, my se tady s kolegou už léta zabýváme otázkou, za Bůh je, a nebo není. Ve vesmíru prostě není místo pro Boha. Kdo to je tuhle? To je Bůh. No. Až! Podívejte se, slovo ontologický znamená. Drž! Píču ty kuzlo! A jo! Co nemáte nějaké chybu z mé třeba syna? Přece se do prdele nebudu zvát syna pokaždý, když se tady něco posele! Když dojdou argumenty, přichází na řadu vulgární invektiv. Je to piču! Morbička! Je tu někde ucpaný systém? Ano, tady. V koupelně mám sraček po kolena. Výborně!